Páč. Tak to bylo rychle dole. Ty tam máte za srandy. Jdeš tady, no, jsi šikova. Pojď ke mně, Kubičku. Pojď, malinká dáma, stačí kousek. Zahne si nám. Podle nás, mamko, tady doleva. Teď jsme už kávod nahoru. Bak. Bak. Oh, bak, bak. Pojďme pomalu. Nevidíte to? Jde bak. Dobač. Bač tam udělali. Dobač. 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 To bude. To. Tam. Koukej, koukej, koukej. Letí tam. Letí. Tati, je tam, tam bude, je to. Koukej, koukej. Ne. Koukej. To ne. Ne. To asi nedám, mamku.